Gastronomická soutěž Solertia i letos prověřila odbornost žáků středních škol. Soutěž vyhlásilo hlavní město, a to v rámci projektu Řemeslo žije. A bylo to vyhlášeno pro několik oborů. My teda zastupujeme obor gastronomický, to znamená, že vlastně soutěží zde gastronomické školy, její žáci, kteří byli jako vyhodnoceni jako nejlepší, jako reprezentanti, a soutěží s vyzývatelem neboli fachmanem v oboru, což je letos pan Ondřej Slanina. No, mým úkolem, jak já jsem to teda pochopil, tak je v podstatě to, že já mám jakoby těch 100% a oni se mi mají ty učni nebo ty mladí studenti přiblížit co nejvíc, které samozřejmě mě můžou i překonat. A to je celý vlastně, že já tím, že máme stejný to zadání, tak vlastně každý děláme ze stejných surovin. No a tam jde o to, kdo se s ním popere nejlíp a kdo se mi nejvíc přiblíží. Zadání pro letošní rok bylo jasné. Soutěžící museli uvařit během 2 hodin 12 porcí hlavního pokrmu, který musel obsahovat suroviny, jako je králičí stehno, králičí hřbet, slanina a batáty. Předložené kulinářské dobroty pak hodnotila laická i odborná porota. Že nejzákladnější kritérium je chuť pokrmu, ale další kritéria jsou i dodržení správných technologických postupů, hygieny práce a využívání všech surovin. Do 5. ročníku soutěže se zapojily 3 školy, a to Střední odborná škola a Střední odborné učiliště Čakovice, Střední odborné učiliště U Krbu a Střední odborné učiliště U Pramene. Mně se ten projekt velmi zamlouvá. Mrzí mi jenom jedna věc, že málo škol se do toho přihlašuje. Vím, že jsou ještě nějaké další střední odborné školy, které by taky mohly soutěžit, a myslím, že je dobrý pro mladí lidé, aby šli dopředu, šli dát tu kůži na trh, protože dnes v tržní ekonomice se to musí naučit. Máme 3 velké nebo největší gastronomické školy, ty 3 školy se zapojily, každá škola si ještě kromě těch soutěží, které jdou napříč po celé Praze, tak se dělá ještě svoje vlastní soutěže, zaplať pánbu za to, protože to je podle mě jedna z efektivních cest, jak zapojit ty studenty a jak z nich dostat něco, co v nich je, protože jenom samotná výuka na ty mladý lidi dneska může působit nudně. Vítězem letošního ročníku se stal Lukáš Kuřil ze Střední odborné školy v Čakovicích. Sám přiznal, že ho vítězství překvapilo a že udělat takové pochutiny během 2 hodin není žádná legrace. Rozhodně ten čas, jakoby, co člověk má, tak je ho málo, to se to nezdá, pak je toho času málo a pak ke konci člověk vlastně zjistí, že toho času fakt ztrácí a je to hodně stres. Jako vítěz soutěže získá Lukáš i zlatou medaili, kterou obdrží během května na slavnostním předávání na Staroměstské radnici. Barbara Kirchnerová, Televize Praha.